Hoši další kolo bude za chvíli. Konečně. Jo, tady. Prosím vás, tady ti lidi, co je vidíte, tak to jsou ti lidi, co už to prase snědli a už mají tu prasečí chřipku. Takže se dívejte, jak dopadnete. Ta krásná, zdravá barva. To je ono. Přijde čas. Už jeden člověk tam přišel bose, ten, já mu říkám, kamaráde, skovejové nohy, pane, jaký jste vás svéma 120 kg a šlávnu na nohu, ale tak bych stančit až do rána. Já jsem ho dostal zdarma. Já mě si nepojď, já se do té televize nemůžu vejít. Takže mezi tím, než nám pan Bruce Dickinson dospívá, připraví se jedna kapela Wolf 359. Takže necháme to tak, jak jsou zvyklí. Takže lidi, co jste tady, nechce to děje, slavnost propuká. Slavnost propuká v pivnici ve dvoře. Wolf 359. Můžem. Prosím, příspěvky, jo, když to... Další písnička se jmenuje Prázdniny, je krátká melodická. Asi.
vám děkujem, že jste přišli na Norovský a naše. Už jste si vzali kousek dortu tamhle. To nechce dort, tak ať si dá kousek prasete, ještě tam odpadne, zostalo gos. No ale tak úplně brutálně, že...